První průmyslová velmoc Velká Británie. Vítězství nad Napoleonem bylo triumfem britské zahraniční politiky. Přesto se však Velká Británie nepokusila rozšířit po napoleonských válkách svůj vliv na evropském kontinentě a spokojila se tradičními oblastmi svých obchodních zájmů v jihozápadní a severní Evropě. Velmi záhy se distancovala od Svaté aliance a snažila se diplomatickými prostředky udržovat rovnováhu sil mezi evropskými kontinentálními mocnostmi. Hlavní směr britské expanze byl obrácen do zámoří. Vnitropolitické rozpory po napoleonských válkách. Již během posledních let válek proti Napoleonovi se v Anglii projevily vážné hospodářské a sociální důsledky kontinentální blokády. Lidové vrstvy byly postiženy zejména zvyšováním cen obilí, které i po válce toryovská vláda uměla udržovat ochranářskou celní politikou. Živelným protestem proti zbídačování byla v řadě oblastí, zejména na severu vlna dělnických bouří, které se soustředily na ničení nově zaváděných strojů. Hnutí Laditů 1811 až 12. Přestože hnutí Laditů bylo vojskem potlačeno, projevila se nespokojenost dělníků v období poválečné hospodářské deprese v řadě bouří, které znepokojily nejen vládnoucí Torie, ale také podnikavou buržoazii. Násilí proti dělnickému hnutí dosáhlo vrcholu v srpnu 1819 v takzvaném masakru v Peterloo, když ozbrojení dobrovolníci z řad Yeomanry zahájili palbu do dělnické demonstrace na svatopeterských polích u Manchesteru. Ve 20. letech dělnické hnutí ustoupilo do pozadí, především proto, že jeho předáci poznali beznadějnost živelných násilných akcí a hledali nové formy boje. Z tohoto hlediska měl mimořádný význam nový politický zápas, ve kterém proti vládě vystoupili maloburžoázní radikálové s požadavkem reformy volebního práva, jež mělo skoncovat s přežitky feudálního systému a s volební korupcí. K ním se připojila také velká část Whigů, kteří se nyní stále častěji nazývali liberály. Jakkoliv se názory na to, jak daleko má reforma jít, značně lišily, vytvořila se v boji proti vládnoucím Toryům široká fronta, která si vynutila vládní krizi a vypsání nových voleb roku 1830. Tyto volby proběhly podle starého volebního zákona, ale statkářům a toryovské elitě se již nepodařilo obnovit svoji převahu. Do parlamentu byla zvolena většina Whigů, kteří připravili umírněný návrh volebního zákona. I ten narazil na prudký odpor toryovské většiny ve sněmovně lordů, která vyvolala vládní krizi. Následovalo masové protestní hnutí, které poděsilo dvůr i statkáře natolik, že ustoupili. Roku 1832 byla provedena volební reforma. Již se rušila tzv. Schnilá městečka a průmyslové oblasti naopak získaly určité, byť zcela nereprezentativní zastoupení. Byl sjednocen majetkový cenzus ve městech. Počet voličů se zvýšil z 500 000 na více než 800 tisíc. V Anglii mělo volební právo asi 20% dospělých mužů, ale ve Skotsku a zejména v Irsku to bylo podstatně méně. Díky volební reformě získali liberální Whigové postupně převahu nad toryovskou aristokracií, i když většina poslanců parlamentu pocházela nadále z řad venkovské šlechty. Otevřela se cesta k liberálním hospodářským reformám. Rozvoj kapitalismu v Británii. Moc landlordů nebyla ovšem zdaleka zlomena. Jejich vliv v hospodářském a politickém životě se projevil zejména v boji o obilní zákony. Tyto zákony totiž chránily anglické statkáře před konkurencí lacinějších dovážených zemědělských výrobků a umožnili jim diktovat vysoké ceny a dosahovat tak nesmírných zisků. Agitace proti zákonům trvala od 30. let a pronikla i do toryovské strany. Zákony zrušil nakonec přes odpor konzervativních statkářů toryovský ministerský předseda Robert Peel roku 1846,
který krátce poté přešel se svými přívrženci k liberálům. Tím začal rozhodující nástup zásad liberalismu, který se projevil zrušením zákazu vyvážet stroje z Anglie, odstraněním cel na dovoz surovin a podobně. Liberalizace obchodu vyvrcholila zrušením ochranných cel roku 1860. Díky úspěšnému dovršení průmyslové revoluce byla Anglie nejrozvinutější průmyslovou zemí světa. K vyspělému a produktivnímu textilnímu průmyslu přistupoval rychle se rozvíjející těžký průmysl a strojírenství. Rostoucí část výroby se orientovala na vývoz. Od 40. let se během 3 desetiletí zvýšil britský vývoz na 4násobek. Významný podíl na hospodářské prosperitě měla pochopitelně koloniální nadvláda. S industrializací rostl počet městského obyvatelstva. Roku 1851 již žila více než polovina obyvatel Anglie ve městech. Zrušení obilních zákonů podnítilo také modernizaci anglického zemědělství. Konkurence nutila farmáře zavádět dusíkatá hnojiva, provádět meliorace a pořizovat si stroje. Následkem toho se snížil počet dělníků zaměstnaných v zemědělství, i když se plocha obdělávané půdy poněkud zvětšila. Tam, kde přírodní podmínky nedovolovaly výnosné obilnářství, se prosazoval chov dobytka. Proto se dále zvyšovala závislost Anglie na dovozu obilí, který pokrýval zhruba 1/3 spotřeby. Chartismus a počátky dělnického hnutí. Boj za volební reformu aktivizoval dělnické masy a vnesl mezi ně politické uvědomění. Další podnět přinesl zákon z roku 1834, jímž vláda rušila starší zákon o chudinské podpoře těm, jejichž mzdy nedosahovaly stanoveného minima. Tímto zákonem byli postiženi zejména drobní malovýrobníci, z rozptýlených manufaktur a zemědělští dělníci. Roku 1834 se začalo v severní Anglii organizovat nové hnutí, které bylo namířeno proti chudinskému zákonu, dětské práci a neomezenému kořistnictví podnikatelů v továrnách. V čele hnutí stály drobní malovýrobci, domáčtí dělníci a příslušníci radikální maloburžoazie a inteligence. V jeho řadách se spojily dvě skupiny organizací, které vznikly již dříve. První z nich byly odborové organizace, jejichž zakládání podnítil utopický socialista R. Owen. Roku 1834 ustavili v Londýně svůj ústřední výbor, jenž měl být jakousi dělnickou obdobou buržoazního parlamentu, ale záhy se pod tlakem úřadů rozpadl. Rozhodující vliv však měly politické organizace dělnictva, které vznikaly již od konce 20. let, zejména Birminghamská politická unie z roku 1829 a Národní unie pracujících tříd z roku 1831. Největší význam získalo Londýnské sdružení pracujících z roku 1836. Dělničtí předáci se domnívali, že jejich sociální požadavky bude možno splnit pouze tehdy, bude-li společnost demokratizována. Tuto představu převzali od maloburžoazních radikálů. Ve spolupráci s nimi sestavil předák londýnského sdružení William Lovett programovou petici, která byla uveřejněna v květnu 1838 pod názvem Charta lidu. Obsahovala 6 požadavků, všeobecné hlasovací právo pro muže nad 21 let, tajné volby, platy pro všechny poslance, zřízení stejně velkých volebních obvodů, tedy rovné hlasovací právo, zrušení majetkového cenzu pro poslance a každoroční konání voleb do parlamentu. V zápětí po uveřejnění charty následovala široká kampaň na její podporu, která byla vyjádřena jednak masovou podpisovou akcí, bylo získáno několik set tisíc podpisů, jednak svoláním Národního konventu chartistů, který se sešel v únoru 1839 ve Westminsteru. V červnu 1839 předložili chartisté petici parlamentu, ale ten ji velkou většinou hlasů odmítl. V řadách chartistů nastala diferenciace
Někteří neviděli východisko a hnutí opouštěli. Radikálové hodlali pokračovat v boji. Nepodařilo se jim však zorganizovat generální stávku a také pokus o masové demonstrace ztroskotal, když vláda násilím rozehnala demonstraci v Birminghamu a střelbou zastavila pochod dělníků u Newportu. Radikální předáci byli načas uvězněni, někteří deportováni. Hnutí znovu ožilo počátkem 40. let. Bylo založeno Národní chartistické sdružení, které vydávalo vlastní časopis Severní hvězda The Northern Star. Jeho redaktorem byl irský právník Fergus O'Connor. Sdružení bylo první politickou stranou, která sdružovala proletariát. Jeho určující složkou však byly nadále drobní zbídačení řemeslníci. Ve druhé petici, kterou chartisté připravili roku 1842, se objevovaly již také sociální požadavky, jako bylo zkrácení pracovní doby a péče o nemocné a přestárlé. V masové kampani získala petice více než 3 miliony podpisů, tedy čtyřnásobek počtu oprávněných voličů. Parlament nicméně odmítl i tuto druhou petici. Chartistické hnutí sice zůstávalo aktivní i během 40. let a předložilo ještě na jaře 1848 třetí petici parlamentu, jeho vliv však postupně klesal. Levicové křídlo chartistů se dále radikalizovalo a z části přešlo do svazu komunistů. Nejvýznamnějším představitelem byl Julian Harney. Dělnická složka hnutí naproti tomu ztratila zájem o politický boj a soustředila se na sociální požadavky. Dělnická sdružení jednotlivých kvalifikovaných profesí se sjednotila v trade uniony. Nešlo ještě o masové dělnické odborové organizace v pravém slova smyslu. Trade uniony sdružovaly pouze kvalifikované dělníky, a to ještě jen ty z nich, kteří mohli zaplatit poměrně vysoké členské poplatky. U kolébky organizovaného anglického dělnického hnutí stály tedy kvalifikovaní dělníci, kteří se uvědoměle oddělovali od nižších nekvalifikovaných složek proletariátu. Zklamání z neúspěchu politického boje za chartu lidu vedlo k přecenění boje za sociální cíle. Tento charakteristický rys, takzvaný trade unionismus, si zachovalo anglické dělnické hnutí také později, když již získalo masovou základnu.